Dobrý večer vám všem tady ve velkém studiu Českého rozhlasu Olomouc. Krásný den, večer či jinou denní dobu vám všem, kteří nás sledujete na YouTube. Je tu další koncertní středa Českého rozhlasu Olomouc, která se tentokrát stala součástí festivalu Prý Bohemia Radio 2018. A myslím si, že je to dobře, protože rozhlasová tvorba má nabízet hudbu, pokud možno kvalitní hudbu. Když se řekne kvalitní hudba, tak někomu se líbí něco, někomu zase něco jiného a sejít se na tomto termínu nebývá úplně jednoduché. Ale troufám si tvrdit, že existují osobnosti a muzika, která je natolik dokonalá, že to ocení všichni, ať už jsou ctitelé jakýkoliv žánrů. A pevně věřím, že takový bude i dnešní večer tady u nás. Dovolte, abych sem na pódiu pozval hlavní hvězdy dnešního večera, Emila Viklického a Miroslava Vitouše.
Thank you.
Dobrý večer. Teď vám zahraje Emil Vyklický jedno solo a potom zahraju já solo. Děkujem. Thank you.
Další písnička je od pana Janáčka a jmenuje se Ej lásko, lásko.
Thank you.
Thank you.
Děkujeme mnohokrát, děkujeme. Emil Vyklický, piano. Thank you.
V rámci Prý Bohemia Rádio 2018 a koncertní středy Českého rozhlasu Olomouc jste sledovali vystoupení Emila Vyklického. A Miroslava Vitouše. Večer byl úžasný, kytky krásně voní, pánové, definitivní konec? Definitivní konec, tak doufám, že i vám tady v sále se to líbilo. Že jste si to užili a že na kousky jako špitál u svatého Jakuba a další budete dnes večer vzpomínat. Pánové, ještě jednou moc díky za fantastický večer a vám za vynikající atmosféru v sále. A samozřejmě nezapomeňte sledovat stránky Českého rozhlasu Olomouc, protože i po skončení Prý Bohemia Rádio 2018 pro vás chystáme skvělé koncerty. Třeba za 14 dní tady bude Jeff Ballard s Joe Kučerou, což si myslím, že bude úžasné, a skupina Květy a další. Možná, jestli už bude v pohodě František Segrádo, prostě pořád je na co se těšit a my jsme rádi.